My před zavedením Munipolisu tak jsme komunikovali především pomocí e-mailů, ale tím, že jsme výrobní firma, tak máme půlku zaměstnanců, lidí, kteří v podstatě nemají počítače, nemají e-mailové schránky. Tam jsme komunikovali nějakým způsobem přes nástěnky, občas nějaký firemní magazín a tak dále. Nebylo to prostě efektivní, takže jsme hledali nějakou platformu, která by vlastně dostala ty informace těm lidem i u těch výrobních strojů přímo jim do kapsy. A Munipolis pro nás vyšla jako nejlepší platforma, která tady to dokáže zajistit. Hlavní důvod, proč jsme se rozhodli právě pro Munipolis, byla od první chvíle spolupráce s obchodním týmem, kdy oni byli velice profesionální a nápomocní, pomoct nám s tím vlastně tu aplikaci přizpůsobit naší firmě na míru a zároveň taky taková jednoduchost, kdy během měsíce my jsme byli schopni celou tu aplikaci u nás ve firmě rozjet. Kdybych měl říct, kolik nám zavedení Munipolisu ušetřilo hodin času, tak jsou to určitě desítky hodin měsíčně. Protože do té doby, než my jsme Munipolis měli, tak někdo se musel starat právě o ty staré nástěnky, nosit tam ty papíry, lepit to tam a teď to v podstatě nějaký HR specialista během chviličky dokáže zadat od stolu, během 10 minut to má každý v kapse a může tu zprávu okamžitě přečíst. V současné době v naší firmě pracuje 630 lidí a Munipolis využívá téměř 60% tady z toho čísla, s tím, že drtivá většina z těch zaměstnanců mají tu aplikaci Munipolis z mobilu. Ta skupina zaměstnanců, která nepoužívá aplikaci Munipolis, tak my stejně můžeme kontaktovat buď pomocí SMS-ek, e-mailů, případně můžou přistoupit i přes jejich počítač. My, když jsme v naší firmě Munipolis zaváděli, tak jsme to rozjeli takovou větší kampaní. Měli jsme nějaké letáky, plakáty, říkali jsme to na firemních setkáních s zaměstnanci, inzerovali jsme to i v našem firemním magazínu a momentálně ten hlavní přísun nových lidí do Munipolisu tak je pomocí onboardingu, kdy my novým zaměstnancům vlastně dáme letáček, kde mají podrobný návod, jak se hnedka ten první den do Munipolisu přihlásit a většina z nich to taky udělá. Velice dobrá funkce Munipolisu je rozdělení zaměstnanců do zaměstnaneckých skupin. U nás ve firmě to dělíme na 2 výrobní závody, aby my jsme byli schopni vlastně vždycky tu správnou informaci poslat těm lidem, kterých se to týká. A já osobně považuji za velký přínos, že můžeme kontaktovat i skupiny lidí na úrovni těch jednotlivých týmů a jednotlivých mistrů. Tu JCP považujeme za jeden z nejlepších modulů v rámci Munipolisu, modul podnětu. My to vlastně používáme k hlášení skoro nehod v obou našich výrobních závodech. Za 3 měsíce jsme jich měli nahlášeno okolo 30, takže možná už to i zachránilo nějaké životy. Příští týden zavádíme modul zaměstnaneckých karet, kdy každý zaměstnanec se může dostat ke svým vlastně osobním údajům, kde vidí zbytky dovolený, například telefonní číslo na svého mistra a tak dále. A v příštích týdnech budeme zavádět i modul bazaru pro naše zaměstnance. Kdybych měl uvést příklady, co pomocí Munipolisu komunikujeme, tak je to například představení nových zaměstnanců, máme tam firemní jídelníček, ukazujeme tam našim současným zaměstnancům vlastně nějaký minulý nebo i budoucí projekty, které se u nás ve fabrice dělaly nebo budou dělat a zároveň tam máme třeba i reportáže z mimofiremních nějakých kulturních nebo sportovních akcí. Na aplikaci Munipolis se mi líbí, že ta aplikace vlastně neslouží jenom k tomu, aby firma komunikovala s tím zaměstnancem, ale každý zaměstnanec tam může sledovat i profil té obce, kde on bydlí. To, že si lidi můžou navíc nastavit i odběr z místa svého bydliště, jako například v Třebíči, tak to lidi u nás velice oceňují.